Ahoj, vítám vás u kriminálního podcastu Niké Štorch. A chtěla bych vám strašně moc poděkovat za všechny vaše komentáře, za sledování, lajky a v podstatě všechny reakce, které se mi od vás dostávají. A věřte, že mě to hodně nakopává k tomu tvořit další videa. A já doufám, že vás potěším dnešním videem, který je o Junko Furuto. Junko Furuta se narodila 18. ledna 1971 v městě Misato v Japonsku jako prostřední dítě. Měla ještě dva bratry. Byla to velmi milá a honná dívka z kolektivu kamarádů se vymykala tím, že nepila, nekouřila ani neměla za sebou žádné experimenty s drogami. Chodila na střední školu Yashio Minami v Misato. Tehdy sedmnáctiletá Junko chodila do druhého ročníku střední školy. Mimo to také pracovala na částečný úvazek a také již měla dohodnuto, že po dokončení školy nastoupí do malého obchodu s elektronikou. I přesto, že byla vzorná, byla také velmi populární a oblíbená v kolektivu. Těžko říct, jak to měla z večírky. Některé zdroje uvádí, že se večírkům vyhýbala obloukem, jiné však tvrdí, že na večírky chodila ráda a dokonce jí nedělalo problém přespávat u různých mužů, ale ty si pečlivě sama vybírala. Jednoho dne okouzlila i tamního kluka ze školy jménem Hiroshi Miano. Avšak jeho pověst tak čistá nebyla a tak Junko zdvořile odmítla. Toto rozhodnutí se jí však stalo osudným. Hiroshi Miyano byl totiž známá firma, které se všichni báli. Byl to arrogantní tyran. Rád šikanoval ostatní, navíc se proslýchalo, že byl členem klanu Jakuza. Jakuza je japonská mafiánská organizace. Soustředí se především na pašování drog, nelegální obchody s uměleckými předměty či prostitucí. Avšak tento klan je tak rozsáhlý, že má své členy i ve vrcholné politice a i díky tomu není radno si s ním zahrávat. Dohromady mají až 150 tisíc členů a je rozdělen do několika klanů podle toho, ve které lokalitě působí. Díky tomu, že Hiroshimiano se všude rád chlubil, že je členem tohoto mafiánského spolku, se ho ostatní báli a nebylo obvyklé, aby o někoho slyšel slovíčko ne. A tak se rozhodl, že se dívce, která měla tu čest, že se do ní zamiloval a ona ho tak odmítla, pomstí. 25. listopadu 1988 kolem půl deváté večer Junko skončila v práci a vydala se na cestu domů. Miano i s jeho přítelem Nobuharu Minato se poflakovali po parku ve městě Misato a vyhlíželi si své oběti, nevinné mladé ženy, které by mohly okrást a znásilnit. Když v tom ale viděli Junko, jak jede na kole domů. V hlavě se jim i hned zrodil plán, jak Junko potrestat. Ten Mianův kamarád Nobuharu Minato přistoupil k Junko, skopnuli ji z kola, až spadla a i hned na to uprchl. V tom se ale objevil další jejich kamarád, Juzuru Ogura. Přiběhl k Junko, řekl, že viděl, co se stalo a ptal se jí, jestli je v pořádku. Poté jí pomohl se sbírat její věci ze země a navrhnul jí, že ji doprovodí domů, aby se jí po cestě už nic nemohlo stát. V některých zdrojích se uvádí, že tuto roli zachránce měl odmítnutý Hiroshi Minato, ale to se mi zdá jako nepravděpodobné, protože Junko nabídku doprovodu přijala. Po cestě se mu podařilo Junko omámit a ta se probrala až v opuštěném skladišti, kde kromě ní nebyl nikdo jiný než odmítnutý Hiroshi Miano. Tam ji několikrát znásilnil a přitom vyhrožoval, že ví, kde bydlí, že on je členem genku Jakúza a že pokud se jenom pokusí o útěk, postará se, aby byla celá její rodina zavražděná. Když dokončil, co chtěl, odvedl ji do parku, kde na něj čekali jeho tři kumpáni. 17-letý Yuzuru Ogura, 16-letý Nobuharu Minato a 17-letý Yasushi Watanabe. mu bylo v té době 18 let. Asi ve tři hodiny ráno vzali Junko do domu, kde bydlel Nobuharu Minato. Asi nejděcivější na tom všem je, že v domě bydlel i se svými rodiči. Těm však tvrdil, že je to jeho přítelkyně a proto ji teď v domě uvidí častěji. Jeho rodiče později vypověděli, že se jim to zdálo divné, neboť na džunko bylo patrně vidět, že její přítomnost v tom domě není úplně dobrovolná. Každopádně nic nenahlásili, protože i oni sami se svého syna a potažmo hlavně Genku Jaku zabáli a tak tuto situaci raději dále neřešili. Dům se nacházel ve čtvrti Ayase v Adachi, tam se gang začal pravidelně scházet a nebohou dívku zneužívat. Rodiče Junko kontaktovali policii 27. listopadu, že jejich dcera zmizela. Avšak i na tuto možnost chlapci mysleli a donutili Junko zavolat svým rodičům, že utekla z domu se svým přítelem a že je v bezpečí. Také ji donutili poprosit matku, aby nechala zastavit policejní pátrání. Tím tedy byla situace s rodiči Junko vyřešena. Jak už jsem se zmínila, rodiče Mináta byli přesvědčováni, že je Junko přítelkyní jejich syna a ačkoliv se jim to nezdálo, raději se jí nezabývali. Později však vyšlo najevo, že skutečně věděli, že je Junko zajatkyní v jejich domě. Junko se totiž ve skutečnosti párkrát pokusila o útěk a dokonce i prosila rodiče chlapce, u kterého byla vězněna, aby jí pomohli. Ti ale měli takový strach z Hirošiho Miána, že neudělali nic. Věřili totiž tomu, že když podniknou nějaké kroky proti členům gengu, mohou být okamžitě bez milosti odstraněni. A tak později se už nikdo ani nenamáhal před rodiči něco předstírat, když měli svoje jisté. Dokonce i v bratr věděl, co se děje, ale také nezasáhl. Jsou domněnky, že o tom, co se děje, vědělo daleko více lidí. Těžko říct, jestli ji v domě jen viděli, nebo se také účastnili jejího týrání a ponižování. Důležité je, že nikdo z těchto lidí neměl odvahu Junko zachránit, nebo to alespoň oznámit na policii. Všude se dočtete, že znásilněná byla minimálně 400 krát a to nejen těmito čtyřmi chlapci, ale zvali také ostatní členy gengu. Drželi ji hladovou, každodenně ji byli, znásilňovali, týrali a ponižovali. Dokonce musela spát nahá na balkóně a vzhledem k tomu, že byla zrovna zima, teploty dosahovaly hluboko pod bod mrazu. Mimo to jí do genitálií zasouvaly železné tyče, nůžky, špízy, tyče na opékání, rozžavené žárovky, dřevo, kleště, prostě cokoliv vás jen napadne. Do análního otvoru jí dávali rachejtle, které odpalovaly. Byly kovovými a golfovými holemi. Všechno toto týrání mělo poté za následek, že nebyla schopná udržet moč a stolici, a za to si zasloužila další tresty. Nutili ji před chlapci masturbovat, musela jíst šváby a pít vlastní moč. Jednu bradavku jí uštípli kleštěmi, pověsili ji za ruce a udělali si z ní boxovací pytel. Z výšky jí na břicho pouštěli čínky a tím jí poškodili vnitřní orgány. Hlavou jí mlátili o betonovou podlahu a dupali jí na obličej. Oční víčka a genitálie jí pálili cigaretami, zapalovači a horkým voskem. Tyto rány se vzhledem k podmínkám, v jakých přežívala, zanítily a začaly hnisat. Navíc celé její tělo bylo poseté podlitinami a tržnými ránami. Jednoho dne byl pozván i chlapec, kterému se vůbec nelíbilo, v jakém stavu se dívka nachází. Stejně byl v podstatě nucený ji znásilnit. O tomto hrůzném zážitku se ale později svěřil svému bratrovi. Ten to naštěstí prozradil rodičům, kteří okamžitě zalarmovali policii. Policie k domu skutečně vyrazila, ovšem zastavili je rodiče Mináta, kteří se dušovali, že u nich žádná týraná dívka nepřebývá. Aniž by si to policie ověřila, otočili se a v domě se už více neukázali. Jednou se dokonce samotné Junko téměř povedlo přivolat si pomoc. Vyšplhala se po schodech k poutevřeným dveřím a natahovala se po telefonu na chodbě. Toho si ale jeden z kumpánů všiml, otáhl za vlasy zpět do sklepa a nenechal to jen tak. Jako trest jí polil nohy benzínem a zapálil. Čunko dostala křeče, tak oheň uhasili, ale mysleli si, že Čunko záchvat pouze předstírá a tak to celé zopakovali. I toto dívka přežila. Junko tehdy opravdu vytočila tísňové volání, avšak nestihla do telefonu nic říct. Když policie volala naspět, svedl to Hiroši a tvrdil, že ten první hovor byl pouze omyl. Junko byla tak zbídačená, že jí trvalo hodinu, než se doplazila do koupelny anebo na místo, kde měla vykonávat potřebu. A tak to nestihla. Kvůli tomu, že znečistila koberec, byla opět zbyta. Nebyla již schopná přijímat potravu ani tekutiny a při každém takovém pokusu opakovaně zvracela. I za to jí zbyly. Junko byla tak zoufalá, že chlapce prosila, ať už to ukončí a zabijí. Za to se jí ale jen vysmáli. Jednoho dne donutili Junko hrát Mahjong s příslibem, že pokud tuto hru vyhraje, tak ji pustí na svobodu. Mahjong je čínská hra, která se dnes již rozšířila po celém světě. I přesto, že Junko měla v tu dobu otok mozku a byla tak zničená, že nemohla mít úplně jasný úsudek, tak vyhrála. A to chlapce velmi rozčílilo, protože s touto variantou absolutně nepočítali. Brutálně ji zbyli a podpálili. Ještě v ten den, 4. ledna 1989, upadla do šoku a zemřela. Její trýznitelé si mysleli, že jen simuluje. Byl to však po 44 dnech naprostého pekla konečně konec. Když si uvědomili, že Junko je skutečně po smrti, dostali konečně strach. A tak její tělo naložili do 55 galonového barelu a zalili ji betonem. Barelu se pak zbavili. Udělali však obrovskou chybu, když unesli a znásilnili devatenáctiletou dívku, která uprchla a vše oznámila na policii. A tak si pro Hirošiho Mijána a Oguru došla policie a odvedla je 29. března na výslech. Mimo jiné se je policie ptala i na jednu vraždu, kterou měl Hiroši spáchat. Ten si myslel, že ho Ogura policistům napráskal a tak začal vypovídat o vraždě Junko Furuty. Zpočátku byla policie zmatená, protože původně měli na mysli úplně jiný zločin, a to vraždu ženy a jejího sedmiletého syna, která dodnes zůstává záhadou. Hiroši policistům prozradil, kde se nachází tělo Junko a na druhý den se policie na toto místo skutečně vydala. Když Barel s tělem našli, byla k nepoznání. Byla identifikovaná díky otiskům prstů. Rovněž se zjistilo, že byla těhotná navzdory vážnému poškození tělohy. 1. dubna 1989 byl Jo Ogura začen za sexuální útok a následně i za vraždu Junko Furuty. Poté byl začen i zbytek zvrácené party. Chlapci byli souzeni jako dospělí, avšak pravou identitu soudu skrývali. Avšak týdenník Šukan Bunčun jejich pravá jména zveřejnil s komentářem, cituji, lidská práva zde nejsou pro zvířata. Konec citace. Chlapci se nepřiznali k vraždě, ale k ublížení na zdraví s následkem smrti. Tak či tak jsou podle mě jejich tresty až příliš nízké. Hiroshima osmnáctiletý vůdce party, kterého Junko odmítla a který zinscenoval celou pomstu, byl odsouzen na 20 let za mřížemi, jeho rodiče prodali svůj dům za 50 milionů jenů, které věnovali rodině Junko. Jo Ogura, v jehož domě se celá hruza zaodehrávala, je odsouzen na 8 let, Nobuharu Minato na 5 až 9 let, a Yasushi Watanabe na pět až sedm let. Poté, co se matka Junko dozvěděla, za jakých okolností její dcera zemřela, zhroutila se a byla odvezena k psychiatrickému vyšetření. Junko Furuta byla pohřbená 2. dubna 1989. Tento případ zasáhl celé Japonsko a dodnes se polemizuje, zda by mladíci nebyli potrestáni přísněji, kdyby nebyli členy jakúzy. A jsme na konci, opět budu ráda za všechny vaše reakce a budu se na vás těšit s dalším videem.